Středočeský kraj v součinnosti s městem Kralupy nad Vltavou připravuje dlouhodobě plánovanou výstavbu okružní křižovatky v Lobečku na rozhraní ulic Mostní, Třebíského a Třídy Legií. Zeptali jsme se proto starosty města Libora Lesáka na podrobnosti týkající se připravované výstavby. Kde zhruba započne výstavba kruhového objezdu v Lobečku? Tak tato velká stavba, která určitě bude částečně omezovat život v Kralupech, začne 10.6., kdy dojde k předání staveniště a ukončí tato stavba se má k 30. listopadu. Bude to tedy kruhový objezd plus všechny odbočky, nová parkovací místa, nová zeleň, nové dopravní značení, takže to určitě do budoucna ten průjezd Kralupama zlepší. To podle expertů dopravních máme spočítáno. Co můžu říct je, že se snažíme, aby ta doprava byla co nejméně omezující, takže nebude to celou tuto dobu zavřené na semafory. Se stavbou jednáme o tom, že by to na ty semafory byl ten průjezd přibližně 3 až 4 týdny, zbytek by byl volný průjezd, částečně budou uzavřeny sjezdy do Třebíského ulice a do Třídy Legií, takže tam se to bude muset objíždět těmi ostatními ulicemi, ale ten hlavní průtah by měl zůstat otevřen z obou stran. Ten termín 10.6. jsme volili proto, protože jsme chtěli, aby veškerá ta stavba, ty omezení začaly až po dnech Kralup, kdy vlastně ten týden nebo ten hlavně ten víkend, kdy jsou tady festivaly, tak se tady pohybuje spoustu osob, jezdí spousta aut, tak to jsme nechtěli nějak omezovat, takže na tom jsme se dohodli a tím by se vlastně ty dny Kralup neměly nějak omezit. Dojde nějak rozšíření parkovacích míst v oblasti? Ano, na té pravé straně od mostu směrem na most budou zřízena nová parkovací místa, dneska v té části, která je pro provoz uzavřena, takže bude tam vyřešeno tak, aby tam pro ty panelové domy vzniklo přibližně asi 17 nových parkovacích míst. Dojde k nějaké změně autobusové dopravy? Tak my v současné době zadáváme výběrové řízení na stavbu nových autobusových zastávek, a to v ulici Hybešova a v ulici Udíhárny, to je asi to podstatní. A jednáme s IDSK o tom, že do konce srpna budou tyto zastávky vybudovány a chceme, aby některé trasy byly vedeny těmito ulicemi v Lobečku právě, aby se odlehčilo té zastávce u kulturního domu a aby občané, kteří bydlejí vlastně v konci Třebíského ulici nebo kteří bydlejí u Armabetonu, tak aby tam byly zavedeny linky, které odvezou na nádraží případně do Prahy. Takže o tom teďko jednáme a rádi bychom, aby od prosince tam ty nové linky byly zavedeny. Další informace o této investiční akci přineseme v průběhu následujících týdnů.